Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman. Další setkání na půdě Hvězdárny a Planetária v Brně na Kravý hoře. Další setkání s řediteli Jiřím Duškem. Zdravím tě, Jirko. Ahoj. Ahoj. Dneska zase jsem vám sebral obchodě s reklamními předměty Teralon. Tak z planety Země bych se dneska chtěl dívat na tu oblohu. Co uvidím pouhýma očima? No, uvidíš to strašně moc, jo. Budeme se teda bavit o tom, co je v noci asi vidět na obloze, protože ve dne máme teda slunce, to je hezká. Někdy měsíc. No, někdy měsíc. Je vidět třeba i Venuše. Jako opojíma očima a na denní obloze bývá vidět Venuše. Kde ji mám hledat? No, to je, ona vlastně obíhá, jako obíhá kolem slunce a my obíháme teda kolem slunce, tak jsou období, kdy je dobře viditelná a jsou období, kdy je špatně viditelná. Musí být jakoby hodně úhlově daleko od toho sluníčka, takže to se nedá tak jako říct, jako jestli jako teďka vlevo a za 14 dní vpravo, to prostě podívám jak se na vaši webovou stránku, tam o tom bude informace. Nebo nějaká aplikace. Ale je tam problém v tom, že ona je jako dost jasná, ale jak je vlastně ta obloha modrá kolem, tak se ti rozostří oči a ona pak není vidět, protože jako vlastně knedě. Nejlepší je, když jako poblížně měsíc, jo, tak se vlastně člověk podívá ten měsíc a pak ji uvidí, jo, že ty oči zůstanou zaostřeny. Takže není jako těžké, nebo takhle, je vidět poměrně běžně, ale není jednoduché jako zaostřit na ní oči. A tohle je úžasné, to se po několikáté dostáváme k tomu, jak v té percepci, v tom vnímání kosmu, nás zradí naše smysly. Ano. Ono to není skryté, ono to není schované. My si to špatně zobrazujeme, chápeme, interpretujeme. Ano. No, my jsme tady kdysi dávno měli pořad, to se jmenovalo Tajemství neviditelných světů. Mm-hmm. A bylo to o tom, že kolem nás odehrává spousta věcí, které ale my nejsme schopni vnímat našimi lidskými smysly. A jako například, že některé věci proběhnou strašně rychle, jo? Nebo strašně pomalu naopak. Jo? A nebo že vlastně jsou viditelné v některých oborech elektromagnetického spektra, ne v tom viditelném světle. Jo? Takže to bylo jako takový zajímavý pořad o tom, že vlastně ten svět kolem nás je mnohem bohatší, než jsme schopni to vnímat. A takhle to je vlastně i s tím obyčejným pohledem na hvězdnou oblohu, protože i v noci, samozřejmě tak ještě předpokládám, že jsme někde ne uprostřed Brna nebo Prahy, vlastně, že jsme někde, kde aspoň něco je vidět. Něco no, ono, tam je problém v tom, že vlastně v Evropě nikde není tma pořádná už, jo. Takže vlastně, kdybychom byli skutečně tam, kde jako je ta obloha úplně neušpiněná světlem, tak bychom viděli ještě víc, jo, jako než takhle někde v Jeseníkách, nebo v Beskydech, nebo v Krkonoších. Ale tak jako vlastně ty jakoby nejbližší věci jsou, nebo ty jako vesmírné věci jsou některé docela blízko od nás. Jo. Tak meteory, že jo, ty takový typický jako vesmírný jev, tak ty se odehrávají více tak 70 km nad Zemí. Takže tam vlastně hoří ty drobné částice meziplanetární hmoty, které vytváří ty padající hvězdy nebo meteory. Já souhlasím s tím. No. Perseidy, meteory a podobně. Všechno znamená to tež? No tak perseidy to je meteorický roj, to je vlastně proud do částic, do kterých ta Země vletí vždycky kolem 11. 12. srpna a oni vyletají jakoby ze souhvězdí Perze a proto se jim říká perseidy. Jo? Ale pak ta Země vyletí z toho proudu a už perseidy neletají, tak lítají zase jiné, jsou ty roje. Jo? A vlastně ty částice, jak letí do atmosféry, tak se jako prudce ohřejou a schoří a my vidíme vlastně ten světelný doprovod toho zániku, to je to vlastně to hoření nebo ten zánik té částice, tomu se říká meteor, anebo taky jako laicky padající hvězda, ale s hvězdami to nemá nic společného. A je to 70 km od nás? 70 km. O kousek výš jsou potom polární záře, tak ty souvisí vlastně s činností slunce, to je vlastně, jsou nějaké ionizované částice, které padají, přichází ze slunce, padají vlastně do atmosféry a rozsvítí tu zemskou atmosféru. Nad tím ve výšce zhruba 200-250 km už letají první umělé družice. Mezinárodní kosmická stanice letí ve výšce 400 km zhruba nad Zemi. Jo, to je vlastně taková nejjasnější, ona je velká a ještě jako... A to je takové to, když člověk leží a uklidí taková se ta a tím, tak bod, nějaká tečka se začne pohybovat. A přiletí přes, to jsou ty družice, ta ISS je nejasnější, ta je teda fakt jako úplně nepřehlednutelná, ale zase neletá každou noc nad námi, jo? Jako ona má nějaký období, třeba 14 dní, kdy letá, pak 14 dní neletá, tak jako, jo? Že jako je, letá, jakože je vidět z jiných částí naší planety. Ona pochopitelně létá. No ano, anebo třeba ve dne přeletá nad námi, není vidět. Že? A jenom technicky dodám, že je viditelná a svítí, protože ona odráží sluneční světlo a my ho tím pádem jsme schopni rozdělit. Takže třeba v zimě, kdy to slunce při pohledu České republiky zapadá hodně hluboko pod obzor, tak sluníčko na ní nesvítí, takže ani v zimě není vidět tam ISS, jo, protože i z pohledu kosmonautu to slunce zapadne.
No a pak vlastně už jsou tělesa sluneční soustavy, že jo, měsíc a planety, tak teďka zrovna v letním období je vidět spousta planet. Jo. Vlastně začíná to tím, že už tak někdy před půlnoci vychází Saturn, potom se přidá Jupiter, jako Mars a nad ránem Venuše je krásně vidět. No. No a pak už jsou vzdálnější objekty, že jo, ke Slunci nejbližší hvězda je hvězda Proxima ze souhvězdí Kentaura, ale ta je jednak velmi slabá a jednak se nachází na jižní obloze, takže od nás není pozorovatelná. A z těch hodně blízkých hvězd je třeba hezky vidět hvězda Sirius ze souhvězdí Velkého psa, ale ta je teda vidět v zimě. Teďka poblížní se nachází Slunce, takže na denní obloze. A ta je vlastně od nás dána taky pár světelných let. No a také může být dál a dál, každý určitě pozná velký vůz, to snad pozná každý obloze, tak velký vůz, ty hvězdy, většina z těch hvězd, těch sedm hvězd tvoří teda ten vůz, tak jsou od nás asi 75 světelných roků daleko, takže to světlo vlastně letí jeden lidský život k nám. Že? No a teď přes léto, přímo nad hlavou nám svítí hvězda Deneb ze souhvězdí Labutě a ty od nás dána asi 2000 světelných let. To už světlo letí 2000 let. No a takhle můžeme dál a dál do jakoby větší vzdálenosti až do minulosti, že tím pádem taky nahlížíme do minulosti. Pohyma očima nejvzdálenější objekt, který můžeme na obloze pozorovat, pohyma očima, je galaxie v Andromedě. A ta je vidět teďka nad ránem v létě, pak na podzim bude vidět už i večer. Je to taková drobná mlhavá skvrnka, tak jako ona má, bych to řekl, uhlový průměr 3 stupně, což asi jako moc neřekne, ale když člověk se takhle natáhne ruku, tak by ji zakryl palcem, tak akorát, jako, tak to je tak zhruba 3 stupně. No a to světlo od ní k nám letí 3 miliony roku. A to je nejvzdálenější objekt, který je vidět bez daleko ledu. Prostě mlhavá skvrnka a to světlo letí o 3 miliony let k nám. To znamená, kdyby to teď skončilo, tak ještě 3 miliony let to budeme vidět. Svítíme, jo, svítí to hezky takhle. Z hlediska znalosti hvězd musím přispět se svojí pubertální zkušeností. Velký vůz, Cassiopeia, Orion a pak už buď byla pusa, nebo jsme odcházeli domů. To stačí. Tam to bylo jasně rozdělené. Takže ty jsi balil holky na hvězdy? Taky jsem to zkoušel. I dokonce tady v parku na Kraví hoře. Tady v parku. Ano, tak já jsem dětství prožil právě tady v Brně. Já jsem taky také získal svoji ženu. Takže to funguje. Ano, jak jsou ty hvězdy cené, jak jsou dobré. Chtěl jsem tě poprosit, abys mi řekl, kam jezdíš, nebo kam bys doporučil se jet podívat na hvězdy, kde je u nás relativně tmavá obloha? Jsou oblasti, kterým se říká oblasti temné oblohy, což jsou takové iniciativy některých jako městeček a vesnic, kde se snaží, kde pochopili, že vlastně výhled na hezkou hvězdnou oblohu může být turistickým tahákem. A lákají tam vlastně lidi, jako nejen, že tam je krásně přes den, ale tam je krásně i v noci. A je jedna z těch oblastí je Beskydek, to je Beskydská oblast temné oblohy, jedna je v Jizerkách, tak tam je Jizerská oblast temné oblohy, a jedna je Manětín, to je u Plzně, tam kopodil, tam je nějaký, to byl nějaký bývalý vojenský prostor, myslím, tak tam je taky temná obloha. A potom hodně temná obloha je i na Šumavě, ale tam to už není oficiálně takhle vyhlášeno. A v Jeseníkách, Jeseníky, kopodil, ty jsou velmi tmavé, jako. Takže takovýhle míst jako se vyplatí zajet. Ale jinak samozřejmě, jak jsem říkal, v Evropě teda už moc nikde hezká obloha není. Jako. Ale i tam, jako, když by se to měřilo nějakým zařízením, tak zjistíme, že tam je prostě i tam je jakoby lidské světlo, člověkem produkované světlo. Takže když se chce zažít skutečně jakoby nedotčenou oblohu, tak třeba Kanárské ostrovy, ale vrcholky, ne ty rezorty, kde jako jsou ti turisti. A ten neonová si ano, ten, na pláži. Ale tam, že na vrcholcích těch Kanárských ostrovů jsou profesionální observatoři. Že? Jako asistent při tom pozorování oblohy může posloužit náš vesmír počátkem 21. století autorů Pavla Gabzy. On má nevyslovitelné jméno. Autorů Pavla Gabzdyla a Jiřího Duška. Ale při vší úctě k vaší jako tvorbě, pánové, určitě jsou nějaké aplikace na mobil, které bys doporučil. Jsou, ale oni ty aplikace na mobil mají tu nevýhodu, že vlastně ten mobil svítí, takže je vlastně zdrojem světelného znečištění. A ty, když se na tom mobilu díváš, tak pak nic nevidíš na tom obloze, protože člověk se musí na tu tmu, nebo lidské oči se musí na tu tmu adaptovat a to většinou trvá několik minut. Jako. Když jsi jako někde jako v přírodě, tak se říká, že jakoby ten zrak je na tu jakoby nejvíc citlivý až po 30 minutách pobytu ve tmě. A když si na chvilku rozsvítíš, tak zase můžeš 30 minut čekat. Takže jako mobil je k ničemu. Nejlepší je v podstatě vzít si nějakou papírovou mapku a posvítit si na to nějakým tlumeným červeným světlem.
Jo? A to je mnohem lepší jako než mobil. Ale samozřejmě mobily umí třeba předpovídat přelety jasných družic, takhle to se to dá použít. Co je nejrůznější aplikace, i sám Google má jako vlastní aplikace jako na oblohu. Jako to, tak to se člověk najde velmi rychle. Děkuji moc. Rádo se stalo. Ahoj. Ahoj. Díky za sledování, věřím, že vás tento díl bavil. Každým lajkem a každým odběrem, které nám dáte, nám pomůžete zvýšit pozice v internetových algoritmech. Předem díky za ně. Pokud byste chtěli dostávat videa dřív, vidět bonusy, mít vliv na hosty a na otázky, které s nimi proberu, pokud byste chtěli moji tvorbu podpořit, pak si zadejte prosím předplatné na herohero.co/Petr Horký. Ahoj, u příštího vydání. Partnery tohoto kanálu jsou Golden Gate a Bushman.